Drazí moji, já vás zdravím. Já se strašně směju. Už po několikáté asi natáčím pokus do svého videoneníčku udělat záběr z jedné z činností Bači Harmana. A to je zberání syra. Já jsem zrovna na Salaši pod Kryváňom na Slovensku, na mém milovaném Slovensku, na Salaši Bači Harmana. A do svého videoneníčku jsem chtěla zaznamenávat jednotlivé činnosti chlapů ze Salaše. A jedna z těch činností je sběr syra. Bača už na mě kýve, že můžu jít to natočit a já se teda na to budu soustředit a snad se mi to podaří, protože je to už asi desátý pokus. Tak jsem tu. Nerada vstupuju, ale pro mě je to sběraní syra vlastně s takovou meditací a činností, kdy vlastně všechno, co se na Salaši děje, je ukryté tady v té plachetce. Děkuju. Tak se mi to konečně podařilo natočit. Je to asi už desátý skutečně pokus. Protože těžko se to vysvětluje. A nerada bych tohle videjko pokazila zbytečnými řečmi, ale já vnímám, že na Salaši vstupuju do intimního prostoru lidí, kterých si nesmírně vážím. Do prostoru lidí, kteří žijou tradičním obyčejným životem skromných, pracovitých, krásných a nerada bych jim ten prostor narušovala, protože už tu jezdím několik let. Tak ze začátku jsem skutečně to jenom všechno pozorovala, dotýkala jsem se toho. Následně jsem se odvážila dělat fotky a občas nějaké článečky. A poslední roky už jsem se i odvážila dělat krátké videjka, protože během té doby, co tu jezdím, tak mnohé věci se mění a já vlastně zachycuju mizející svět. A jedna z činností, kterou jste teď viděli, to je vlastně ten sběr syra nebo zpracování mléka v obecnosti. To je každodenní rutina Bači Harmana ráno a večer tímto způsobem vlastně svýma rukama do té hrudy syra vkládá všechnu tu dřinu těch chlapů i tu svoji, všechnu
tu dřinu těch ovcí, kteří tady i těch ovcí, které v těch podmínkách vlastně spásají krásnou slovenskou krajinu, velmi tím slouží. A já často sedím právě v altánku před sírárnou a pozoruju baču při sběru syra, protože pro mě to je úžasný zážitek i velice takový meditační. Nechtěla jsem do toho zasahovat, když jsem byla a točila ty záběry, ale teď to můžu říct, vnímám, že při sběru toho syra je tam ukryté všechno. Všechno, co bača žije a čím žije a o čem nemluví. Tak to vnímám já a ráda bych to do svého videodeníčku zachytila. Pro tuto chvíli se loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou.